Vítejte u dalšího videa, ve kterém požádáme diváka, aby balíček pěkně zamíchal a já si za chvíli zahraju tak trochu na věžce, neboť se pokusím předpovědět budoucnost. Od diváka si karty vezmu a pěkně si je projdu kartu po kartě a zkusím určit, jaká karta ke mně vysílá nejsilnější vibrace. Takže já mám karty takto otočené, aby je divák dopředu neviděl a jako bych cítil nějaké vibrace od této karty a další už nic nevysílají, možná tato. A zkusíme si to projít ještě až do konce a možná, že tato ke mně také jakoby něco vysílala. Takže mám tři kandidáty na předpověď budoucnosti, ještě se na ně podívám. A myslím si, že nejsilnější vibrace ke mně vysílá tato karta. Takže toto bude naše předpověď. Můžeme si ji dát takto pod krabičku. Karty si ještě pěkně promícháme. No a tento trik je dobré ukazovat třeba i dvou divákům, takže já bych se v tuto chvíli otočil, pokud byste tady byli, a takto bych před vámi rozprostřel karty a požádal bych vás, abyste si vybrali libovolný nějaký menší počet karet z prostředka balíčku. Takže já to teďka udělám takto, že karty prostě rozprostřu, no a otočil bych se v běžném předvedení a jeden divák by si vzal, dejme tomu, tolik karet a druhý divák, dejme tomu, tolik. Je to skutečně svobodná volba. No a každý z těchto diváků si nyní spočítá, kolik si vzal karet. Takže první divák 1, 2, 3, 4, 5 karet. No a druhý divák 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 karet. Takže diváci si vzali svoje karty, vrátím je semka na vršek balíčku a já si nyní otočím naspátek. Já samozřejmě teďka nevím, kolik karet si diváci vybrali a odkud z balíčku, nicméně můžeme udělat jednu věc a to je, že si karty ještě dodatečně pěkně promícháme. No a nyní já se diváků poprvé zeptám, kolik karet že si vybrali. Takže jeden divák říká 5 karet, druhý divák říká 8 karet, takže když to začneme dohromady, je to 13 karet. To já jsem samozřejmě neviděl dopředu, každý divák si mohl vzít, kolik karet chtěl, ale odpočítáme si 13 karet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 a podíváme se, jaká že karta je na vrchu této hromádky. A je tady sedmička, což je šťastná karta a vypadá to, že je šťastná i pro mě, protože ty vibrace, které ke mně vysílala jedna karta, byly správné, protože ta karta byla také sedmička. Podíváme se, jaká karta je na vrchu této hromádky. Je to také sedmička, no a nám už nezbývá nic jiného, než najít poslední sedmičku v tomto balíčku. Nicméně myslím si, že tady bychom ji hledali opravdu marně, protože v tom balíčku není. Já mám celou dobu v krabičce jednu kartu. A tou je právě sedmička. Nyní se společně podíváme na provedení tohoto triku. Budeme potřebovat celkem čtyři stejné karty. Jednu z nich dáme třeba do krabičky nebo někam mimo dohled diváka. Další dvě stejné karty budou na vrchu balíčku a jedna bude vevnitř jako naše předpověď. Pokud byste to chtěli dělat úplně zcela bez přípravy, jako jste to viděli v předvedení, tak necháte diváka samozřejmě, aby karty zamíchal a všechny ty tři sedmičky budou někde uvnitř. Takže vy si poté karty vezmete a najdete všechny tři sedmičky, jako jsem to udělal já v předvedení a jako to udělám také teď. Takže to byla první sedmička, druhá sedmička, a také třetí sedmička, ta je tady. No a nyní máte tyto tři sedmičky pohromadě. Divák samozřejmě neví, na jaké karty se díváte. No a vyberete jednu z nich jako předpověď, položíte ji třeba na stůl a zbylé dvě přijdou na vršek balíčku. Takže toto by byla příprava. Dvě karty na vrchu balíčku, jedna někde schovaná a další předpovědní někde třeba na stole nebo klidně i v rukou diváka.
Jakmile máme přípravu hotovou, přichází na řadu trik samotný. Mně se nejvíce osvědčilo ukazovat to dvou divákům, kterým jsem vždycky takto rozprostřel karty a vyzval je, aby si vybrali libovolný počet karet někde odprostřed balíčku, nějaký tedy počet menší. V tu chvíli já aj jsem otočil hlavu a nedíval jsem se, kolik karet oni si vybírají, takže dejme tomu, že jeden divák si vybere tolik karet a druhý divák tolik, a jakmile vy ucítíte, že oba dva diváci si vzali ty svoje karty, tak i když máte hlavu otočenou, tak takto srovnáte karty a nyní vyzvete diváky, aby si svoje karty spočítali. Takže divák číslo 1 má 1, 2, 3, 4, 5, 6 karet a divák číslo 2 má 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 karet, čili dohromady to bude 15. Jakmile oni si zapamatují počet svých karet, tak dají karty dohromady, vy jim takto nastavíte ruku, stále jste otočení a oni tam ty karty vrátí. Takže vy ucítíte, že budete mít karty zpátky, otočíte se a jediná věc, co nyní musíte udělat, je double undercut, což je technika, co už jsme si ukazovali někdy dříve, v popisku videa bude na ní odkaz. V podstatě to znamená, že si uděláte mezírkem takto, no mezírkem, malíčkem mezírku, takto v balíčku a nyní takto přesunete v podstatě tu vrchní kartu, která byla nahoře na spod a nyní už je všechno hotovo. Nyní pouze zeptáte se diváka, kolik karet měli dohromady, dneska, nebo v tomto případě to bylo 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. A nyní už pouze odhalíte, že na vrchu máte jednu ze sedmiček, což je stejná karta, kterou jste předpovídali. Tady máme také sedmičku a poslední sedmička se nachází uvnitř balíčku. Takže toto byl trik, doufám, že se vám líbil. Pokud ano, dejte palec nahoru, já se budu těšit zase někdy příště.